Stejně jako je tenhle ten recept rychlej a jednoduchý, tak úplně stejně si tyhle ty věci můžete, všechny, co jsou přede mnou, rychle a jednoduše objednat na košíku. Máme tady nádhernou pražmu, je úplně čerstvá, poznáte to tak, že nemá zakalený oko a samozřejmě nádherně voní. Jenom osolíme, opepříme, zakápneme trošičku olivovým olejem a necháme marinovat. A samozřejmě si ji připravíme na grill, že jo. Chtěl jsem říct, že i když takhle vypadám, tak jsem ji nechytil sám, ano. Normálně jsem si ji koupil a chtěl jsem si ji přivízt. Já k té rybě chci udělat úplně jednoduchý rajčatový salát a grilovanou cuketu. Jenom si to nakrájíte na kolečka a necháme ji pěkně marinovat, jo. Jenom zase sůl, pepř, olivový olej, a se samozřejmě trošičku vykape, takže naskládejte si to, nemusíte rovnoměrně, jo. Nahažte to tam, tak, zakápneme. Nechte to takhle odstát, jo? Pěkně, úplně v klidu, s tou rybou, mezi tím uděláme ten rajčatový salát. Dívejte se, že má takhle nádherný rajčata. Vzhledem k tomu, že děláme recepty na doma, já přemýšlím vždycky tak, že prostě rozpálíte grill, uděláte si úplně jednoduchý salát nebo přílohu tady z těch surovin, co tady máme. Buďte zase opatrní, stejně jako když krájíte bylinky. Buďte opatrní a moc na ty rajčata netlačte, ať se vám úplně nerozpadnou a nemáte tam strašně moc tekutiny. Je dobrý to říznout uprostřed, aby vám krásně zůstalo tohle, co vám podrží tu tekutinu. Když se řekne grilovačka, tak mi okamžitě napadnou takový ty fresh věci, jo? Že tam dáte spoustu bylinek, abyste si to prostě dali ochutnat, nebo to svěží. Takže potřebujete spoustu bylinek, aby to bylo krásně svěží. Já tady mám bazálku a normálně ji celou šmyknu. A zase netlačíme na to. Jo, pěkně to projedeme jednou, aby se to nádherně rozvonělo. Šiši Kriste, to je bomba. Jo, no, takhle, na hrubo, hop. Vezmu si petržel, tohle si odkrojím teď. Pěkně si to zabalte, ať to opravdu překrojíte jednou, dvakrát. Přidáme trošku šalotky. Dívejte se, šalotku najemno pěkně. Jo, ať nám tam krásně křupne. Miluju šalotku. Kdyby vám, prosím vás, někdo říkal, že mezi šalotkou a cibulí není rozdíl, nevěřte. Není to pravda, je tam velký rozdíl. Šalotka je jemnější, opravdu se víc hodí do těch salátů, jo, prostě je to opravdu velký rozdíl. Tu šalotku s tím si trošku pohrajte, ať je to víc najemno než ty bylinky. Citronová kůra. Citronová šťáva. Oliváč. A samozřejmě sůl a pepř. Jo, musí to fakt krásně vonět, což se přesně teď děje. A je super, když si to připravíte takhle dopředu, potom budete dělat tu pražmu, tak ono se vám to nádherně ještě propojí. Ta šalotka vám to dochutí a krásně se to ještě dosolí a dopepří. A teď, když už jsme si rozdělali ten citron, tak si uděláme takhle 2 plátky. Vezmeme si nějakou bylinu, tady máme rozmarín. Něco normálně si to rozjeďte a naplňte to. Dobře, my vlastně budeme jíst tady to maso vevnitř, takže když tam bude, to bude krásně takhle dochucený ještě tím citronem, tak to bude fungovat. Takhle si to připravíte, cuketa, jenom sůl, pepř, oliváč, pražma, nádherná, fakt s ní nic moc nedělejte, jenom lehce sůl, pepř, olivový olej, dejte tam citron, dejte tam rozmarín, tymián, cokoliv chcete a udělejte si takhle úplně jednoduše rajčatový salát. Jdem to hodit na grill. Grill takových 150-160 stupňů, ne o moc víc. Super. Lehce to musí syčet. To je ono. Tak, necháme to pěkně běžet si vlastním životem. Důležitý je u té ryby zavřít si to, jo? Pomalinku, ať se nám to dělá takových 11 až 13 minut, si myslím, že by to mohlo klapnout. Ta cuketa, když ji osolíte, tak ona vám pustí trošičku vody. Takže jenom vezmete ubrousek a jenom ji
vysušíte a dáme ji na grill. Normálně jenom z prutka 4-5 minut, jenom aby se krásně zarestovala nahoře. Málem se vám zapomněl říct, na tu rybu v poslední chvíli jsem dal tady to farmářské máslo. Jo, takhle by to přesně mělo vypadat. Za chvilinku to sundáme a jdeme jíst. Tu rybu máme za minutu hotovou, tak už si to rovnou naservírujte, ať to potom jenom na to můžete položit, jo. Je tady salát, rajčata, hodně bylinek, dal jsem tam trošičku těch cuket. Moji milí, jsme v cíli, dívejte se na to, jak to vypadá. Za mě, jak se říká, jede traktor. Počkej, vydrž, už jdu. To je Street Pepa. Počká za rohem. Za prvý vám popřeju dobrou chuť. Pražma, salát, cuketa. Si myslím, že to takzvaně nemá kam uhnout. Já běžím pomoct na to pole, jo? Čau!